Čaučink, vítejte u další videa. Dnes tu máme další díl z vašich map, už je to tuším 5. díl. A dneska tu máme mapu od Profíka. Přečteme si, co tu je napsáno. Ahoj Jenny, vítej na mé mapě. Je tu bludiště parku, ale možná i hádanky. Mapu vytvořil takže vraj Profík, TV Profík, znám. Můj ty, to bude asi YouTube. TV Profík, takže vraj Profík. Sbírej diamanty. Dobře. Tak, první diamanty. Zatím to bylo celkem lehký, ale vypadá to, že to bude parkour. Nebo on to tam možná i psal, že jo. Je bludiště. To bylo zatím skoro v každé mapě. Tak toto je konec mapy. Ohodnoť mapu zlatom. Měla by si mít 20 diamantů. Aha. Tak asi to. Takže na mapu dávám 3 goldy, protože byla krátká a myslím, že moc času nezabrala. No, takže tak. Tahle mapa byla hodně krátká, takže si myslím, že bychom mohli stihnout ještě další. Takže já se zatím na tu mapu přesunu. Tak máme tu další mapu. A dneska je to teda pro Jennykola.cz mapa by YouTube ADSKLP. Je to parkour mapa plus bludiště, tak si to užij podpis ADSKLP. Parkour opět. Zatím to, tady ten začátek nevypadá tak těžce, ano. To bylo celkem lehký. Myslíte, že můžu tady? Já asi bych měla se skočit dolů. Takže půjdeme s tady bludištěm. Zatím to vypadá moc hezky. Gratulujem, úspěšně si přešla mapu. Made by YouTube a DSKLP. Doufám, že se ti mapa líbila. Tak to bylo celkem taky krátký. Můžete mi klidně posílat ty mapy i další, protože tady ty 2 mapy asi zabraly hodně krátkou chviličku. Jo, a ještě co bych vám chtěla ukázat, pokud si pamatujete, tak jsem točila Let's Play vlastní Minecraft Pocket Edition. Tady dole mám YouTube svět a když ho na ní vlastně kliknu, tak mi to napíše, že YouTube Survival je porouchaný a nemůže být nastartován. Takže tak. Doufám, že se vám tady to videjko líbilo, sice byly ty mapy trošku kratší, byly hodně krátký, ale moc za ně děkuju. Těším se na další díl z map, doufám, že i vy. A pokud se vám videjko líbilo, tak nezapomeňte dát like, můžete mi i poslat nějakou mapu, protože už jich mám míň. A nezapomeňte pít kolu a čau.